Pane, co se děje? Tam ve výběhu je nějaká holka. Osla? No, říkal jsem jí, že tam nesmí, ale poslala mě někam. Vás snad poslechne, ne? To doufám. Evžene, vypadni, tam jdi odtankuď. Zůstaň tam, zůstaň tam. Jdeš stát, pojď. Pojď, chyť se mě. Zůstaň tam. Chcete pomoct? Jo, na, jo. Zůstaň. Zůstaň tam, tě zmetku. Tady Franta Kolman, potřebuji rychle sanitku do dětský zoo, díky. Pojď. Prosím. Děkujem. Přiznám se, že jsi mě trochu břeďo překvapil, když jsi mě zavolal. A měl jsi štěstí, že jsi mě zastihnul ještě tady. No tak štěstí k dobrýmu policajtovi patří. No, já jsem si říkal, že když nemůžu věci konzultovat s Petrem, že vy budete ta nejlepší volba. Uvidíme. Chtěl bych vás poprosit, aby to, co vám řeknu, zůstalo mezi náma. No, to je samozřejmost, jasně. Ještě bych vás chtěl poprosit, aby... I když se vám to třeba ne úplně bude líbit, abyste mě vyslechla až do konce. Teď mě trochu znepokojuješ. Oba bojujeme se zločinem, vy i já. A oba podle toho svého nejlepšího přesvědčení. Ale někdy se stane, že i když víme, že lidi dělají špatné věci, tak proti ním nemáme dostatek důkazů. Nebo k ním nepřijdeme úplně legálním způsobem. No, tak to už nepokračuj. Ne, prosím, prosím, vyslechněte mě fakt až do konce. Ono se totiž jedná o tohohle člověka. A úplně nejlepší to bylo druhý den, teda spíš večer. Spali jsme v té rezervaci v úplný divočině. A já ti přísahám, že jsem nikdy v životě neviděla tak krásné hvězdy jako tam. To byla úplná nádhera. Nemáš nějakou fotku? Mám, ale na ní to tak nevynikne. No tak holce, se tam budu muset jít podívat sama. Třeba tě příště vemu sebou. Nebo už pojedeš místo někdo ví. Prosím tě, kdo to je? Bartoničková. Ale ne, to je ředitelka od kluku ze školy. Nik. Krásná, prosím. Dobrý den, Bartoničková. Paní Krásná, volám kvůli vašim chlapcům. To jsem si tak trochu myslela. Zase něco provedli, mám si je vyzvednout. Není důvod. Jen vás chci požádat o souhlas s publikováním jejich fotky a jména na našem Facebooku. Proč? O přestávce byli Miky a Maty u toho, když jeden chlapec měl epileptický záchvat a nestratili hlavu a pomáhali mu, než ostatní děti doběhly pro učitele a zavolali sanitku. Teda to jste mě mile překvapila, teda kluci mě mile překvapili. No mě taky. A právě proto chci ten příběh zveřejnit. Nebudete tedy proti? Ne, nebudu. Jen ať si užiju svoji chvilku slávy. Děkuju. A říkali, že je o první pomoci poučili jejich děda, tak mu prosím mým jménem poděkujte taky. To určitě udělám. Naschledanou. Teda to jsou věci. Kluci dostávají pochvaly. Táta je užitečnej. Já jsem se snad vrátila do úplně jiný reality. Stejně nechápu, Kristýno, jak se vám to mohlo stát? Těch dětí tam nebylo zas tak moc, abyste si nevšimla, že jedno chybí. Mě to strašně mrzí, paní ředitelko, ale ta holčička byla strašně nenápadná. Mě by vůbec nenapadlo, že... Ano? Pardon, já jenom, že už mi volali z nemocnice. No a? Ten prst jí nakonec zachránili, takže oni nepřijde. Aspoň, že tak. Ale samozřejmě není jistý, jestli s ním bude moc hejbat a zůstane jizva. Mně by se to normálně nestalo, ale zrovna tam byli ti dva kluci, tak jsem dávala pozor hlavně na ně. To je právě ta chyba. Máte se věnovat všem stejně. Ne, paní ředitelko, tohle beru na sebe. To já jsem Kristýně doporučila, ať hlídá právě tyhle dva, takže to byl můj nápad. A navíc jsem tam byla sama. Ta jejich učitelka si zrovna odskočila, tak... Byla to prostě nešťastná shoda okolností. Extrémně nešťastná, ale na druhou stranu zodpovědnost za děti je na učitelích a ne na nás. Já vím, ale mám pocit, že tenhle incident se nám vymstí. A hodně.